Ahoj, my jsme komunitní klub Hraběcí z Liberce. Máme prostory přímo pod Ještědem u lesa. Prožíváme tady čas s našimi dětmi. Zároveň tato kampaň nám umožní rozšířit činnost našeho klubu, dostat ji mezi lidi. A tím, že uděláme ten krok, že jsme založili školku a založíme školu, tak můžeme inspirovat další lidi, kteří třeba ještě jenom nenašli odvahu, že to jde. A nejjednodušší způsob se ukázalo, že by bylo rozšířit ty prostory o jurtu, kterou postavíme na zahradě. Takže už půl roku soustavně spousta rodičů pracuje na tom, abychom mohli v září 2020 založit školu. A to je vlastně ta nejdůležitější věc, rozhodnout se a jít si za tím a vytvořit pro ty děti ideální vzdělávání, který bude odpovídat 21. století, tím, že můžeme na to reagovat hned. Tím, že jsme tady s nimi, tím, že žijeme ty životy v reálném světě a tím, že to neoddělujeme. Já sama jsem několik projektů podpořila, že mi přišlo, že ty lidi dělají smysluplnou věc a že je potřeba vlastně podporovat takové ty pozitivní ostrůvky. Čím víc bude komunitních školek, čím víc bude komunitních škol, tak tím spíš nastane nějaká změna v té společnosti. My v podstatě chceme, aby tu zodpovědnost za to svoje vzdělání měly sami ty děti. A my jsme jim jenom byli průvodci na té cestě, pomáhali jim, když si nevědí rady, přinášeli jim nové podněty. Snažíme se, aby odměny, které vám tady nabízíme za příspěvek v kampani, byly smysluplné. Aby ctili tu myšlenku, že chceme inspirovat a zprostředkovat to, jak to tu v tom komunitním klubu máme.